Dobrý den všem, děkuji za slovo a hlavně moc děkuji za tu dnešní akci, kde vlastně postupně rozkrýváme jako různé oblasti, které se dotýkají nás a našich životů a ukazujeme si, co vlastně ten celý problém oligarchizace a klientelismu v naší zemi jako znamená. Můj příspěvek na první pohled zdánlivě tím názvem sem nepatří, ale já vám ukážu, že sem taky patří. Takhle většinou vypadá moje práce. Proti mně sedí zástupci developerů, zástupci magistrátu, zástupci městské části, zástupci městských organizací typu Institut plánování a rozvoje nebo Výbor územního rozvoje magistrátu a jejich právnici. A proti něm sedím já a snažím se nějak hájit veřejné zájmy nebo zastupovat občany, což je většina mojí práce. Jo? Ono k té občas dostávám otázky, jak třeba bydlení nebo územní rozvoj souvisí s ekologickými tématy, které Arnika dělá, tak vám ukážu, že taky souvisí a že souvisí velmi. Během tady těch 15 minut, abychom se dostali vlastně k rozkrytí té oligarchizace v tomhle tématu, tak vám udělám takový velmi krátký exkurs do toho, jak funguje územní plánování, jak funguje pražské územní plánování a ukážu vám to na příkladu Brownfieldu nákladového nádrží na Žižkově a i se dostanu k bytové krizi a co je její hlavní příčinou a možná i k možnostem jejího řešení. O tom, co se kde může stavět, rozhodují magistrátní zastupitelé do velké míry územním plánem. Jsou tam samozřejmě i nějaké jakoby další limity, ale ten územní plán je u nás ten hlavní. Jsou i nějaké další nástroje, ale ty u nás nejsou jakoby až tolik využívány. Každopádně není to tak, že když je někde soukromý pozemek, že se s tím nedá nic dělat, že jim do toho nesmíme kecat. Ono to totiž je tak, že vlastně každý vlastník by si na svém pozemku nejradši dělal, co by chtěl, ale zároveň každý vlastník chce, aby to město kolem něj jako fungovalo. Takže od toho máme právě ten územní plán a další nástroje územního rozvoje, aby se vlastně tyhle jakoby konflikty nějak řešily a hledala se v tom nějaká rovnováha. Všechno, co se v tom území děje, by se teoreticky mělo dít ve veřejném zájmu. Těch veřejných zájmů je víc. Tady jsem schválně vybrala jeden takový, který není až tolik jakoby zmiňovaný. A to je právě třeba to, jak se pohybujeme po městě každodenně, tak má výrazný vliv na obezitu a další prostě nemoci s ní spojené a výrazné dopady na naše zdraví. A to, jak se pohybujeme do práce, do školy, tak právě to velmi ovlivňuje, jak je to město utvářeno. Když budeme město krátké vzdálenosti, tak pravděpodobně budeme mnohem více volit aktivní způsob dopravy než ten pasivní. Jak jsem říkala, mají to v rukou pražští zastupitelé, takže pokud někde něco se rozhoduje nebo někde něco prostě nefunguje, tak to rozhodnutí je tam, není to na městských částech. Rozhodují o takhle každé jedné té plošce, takhle vypadá pražský územní plán, jsou to takové jako barevné fleky, které vám říkají nějaké regulace, něco, co v tom území můžete. Jo? Je to podobně, jako máte prostě nějaký, já nevím, zákon, prováděcí vyhlášku, máte tam napsáno, co můžete a co naopak nesmíte, tak to funguje velmi podobně, akorát je to opatření obecné povahy, ale to je v celku jedno. Ta vlastně to využití v té plošce i míra toho využití má velký vliv na to, co se tam může postavit a na kapacity, které se tam můžou postavit. A funguje to tak, že teď se to začíná trošku měnit, k tomu se hned dostanu, že developer staví byty nebo cokoliv jiného, ty prodává, má ten zisk a město má ty náklady. Město musí vybudovat tu veřejnou infrastrukturu, ať už dopravní, technickou, musí to město obsloužit, musí vybudovat školy, školky, poliklinik a všechno vlastně další, veškerou tu jakoby veřejnou vybavenost, včetně třeba nějakých náměstí, parků a dalšího. V Praze to funguje tak, že jenom za minulé období bylo víc než 1050 změn územního plánu iniciováno za jedno volební období. Jejich iniciátory jsou skoro vždycky investoři. Občas je to městská část, protože chce třeba někde stavět právě tu školu nebo školku, ale skoro všechno to jsou investoři. Občas je něco zamítnuto, ale skoro všechny ty změny jsou schváleny. Ta změna toho územního plánu znamená řádové okamžité zhodnocení pozemku, minimálně o řád někdy o dva.
A právě to zhodnocení vlastně mají v rukou pražští zastupitelé, takže to jejich zvednutí ruky může pro někoho znamenat miliony, desítky milionů nebo taky miliardy a to město z toho nic nemá, má z toho jenom náklady. Teď se to začíná měnit. Tohle jsem si vypůjčila z výzkumu docenty Elišky Vejchodské, kde oni vlastně před pár lety právě řešili to, jestli země používají nebo nepoužívají ekonomické nástroje v územním plánování. Poznáte tu čáru, co to je? Přesně, to je hranice, to je bývalá železná opona, to je hranice východu a západu. Takže vlastně po 35 letech tam vlastně ještě je ta hranice vidět. Teď se to konečně začíná u nás měnit. Když se podíváme do Mnichova, tak jenom se podívejte na tu zelenou část toho grafu. Z toho zhodnocení toho pozemku, které je dané právě, u nich je to schválením něčeho, jako je u nás regulační plán, takový jako zastavovací plán, u nás je to změna územního plánu, to není až tak podstatné, ale prostě v tom okamžiku schválení tím zastupitelstvem dojde ke zhodnocení toho pozemku výrazného. Mnichov si bere až polovinu, až dvě třetiny z toho zhodnocení pozemku na závazcích, na těch právě příspěvcích, kontribucích, ono to má jako různé názvy. Tu míru, kterou si bere, není daná jakoby státem, není daná německým spolkovým zákonem, ale je daná politikou toho města. To si o to říká to město. Z těch závazků jde část na takové ty nezbytné nutnosti typu komunikace a zasíťování, ale část jde právě na tu veřejnou vybavenost a velmi výrazná část, zhruba polovina z toho, co si město bere, jde na podporované bydlení, čili dostupné bydlení. Dle definice OECD mají na to přesně i částky. Praha v minulém volebním období slavně zavedla příspěvky developerů nebo kontribuce. To, co vidíte vlevo, tak je z metodiky. To, co vidíte vpravo, tak my jsme jim to opravili, protože oni v té metodice měli úplně nereálná čísla, měli tam prodejní cenu bytu 110 metrů čtverečních bez DPH, což i přesto, že to bylo před několika lety, tak už tehdy to dávno neplatilo, bylo to necelých 140 tisíc korun. Taková ta malá čárka úplně nahoře je příspěvek městu podle té metodiky a vidíte, když jsme jim to jakoby srovnali v tom grafu, že to tam není ani skoro vidět. Tak jenom už ten jakoby vizuální dojem toho srovnání jako s Mnichovem, ta míra toho zisku se jako může dost lišit, bývá standardně 15 až 25% developerských projektů v Praze, může být i výrazně více, může být samozřejmě projekt i prodělečný, záleží to hodně na to, za jakou cenu, za jakých podmínek koupí pozemek. A i na jako dalších věcech, ale to je v celku jedno. Jde o to, kolik vlastně ta Praha si byla schopná říct od těch developerů. Na nákladovém nádrží na Žižkově, které bylo právě uváděno jako pilotní projekt té metodiky, tak my jsme se tehdy tomu brownfieldu dost věnovali, protože do veřejného projednávání doputovalo tohle. To je návrh na změnu územního plánu, kde na první pohled vidíte obrovské kapacity výstavby, a strašně málo zeleně. Když bych to měla znázornit, tak těch 23 tisíc obyvatel té nové čtvrti, pokud by si všichni chtěli za hezkého odpoledne vypravit do parku, tak by se tam mačkali jak demonstranti na staroměstském náměstí. Takhle zhruba odpovídaly ty kapacity. Dokonce tam za lineární park byla označována jakoby izolační zeleň podél tramvajové trati nebo prostě někde v nějakém svahu, jenom proto, aby prostě aspoň nějaká zeleň tam byla. Takže to byla jedna z věcí, co jsme tam hodně kritizovali. Jo, a vlastně velmi vtipné bylo odůvodnění Institutu plánování a rozvoje, kde oni řekli, že vlastně víc zeleně tam není potřeba v té nové čtvrti, protože hned vedle jsou Olšanské hřbitovy. Tak. My jsme s panem senátorem tehdy na těch jednáních na magistrátu byli společně ještě právě s dalšími aktivními občany, tam se podařilo vlastně ty Žižkováky hodně zmobilizovat a byla to občas docela zábava. No. Když jsme se pak třeba podívali dál do toho plánu, tak to, co vidíte dole, tak je škola, kterou oni navrhovali v té nové čtvrti, je na nejhorším místě z celé té plánované té transformace brownfieldu na křižovatce plánované jarovské spojky a je poloviční nebo až třetinová oproti stávajícím školám v území, což jsme vlastně i jakoby městské části magistrátu ukazovali. Druhá škola byla plánovaná v nákladovém nádraží, což je prostě budova bývalých skladů a je pro školu a vlastně
to, jaké máme dneska prostě současné trendy jako výuky, tak absolutně neodpovídala. V těch dvou věcech se podařilo přesvědčit městskou část, takže ty školy budou nakonec jakoby jinde a jinak, stále se to ještě řeší a nevíme celou budoucnost, ale rozhodně se podařila nějaká výrazná pozitivní změna. To, proč tam ty školy byly zakresleny takhle, tak bylo prostě proto, že to byly městské pozemky a magistrát si prostě netroufal brát pozemky developerům. A nejen, že ty pozemky v tu chvíli vlastně většině těch developerů ani nepatřily, protože to, co vidíte zeleně, tak už těm developerům v tu chvíli patřilo. A to, co je červené, tak je stále ještě v majetku Českých drah. To znamená, že ty Penta a Sikera Group tam mají smlouvy o smlouvách budoucích, které jsou strašně nevýhodné, kupují ty pozemky za zlomek tržní ceny. O tom, za jaké ceny na Smíchově, o tom je díl reportérů České televize, kde kupují pozemky za 7000 Kč za metr čtvereční. To bych si taky koupila půlku Smíchova za ty peníze, že? Takže vlastně ty pozemky ani nebyly soukromé v tu chvíli a přesto si město netroufalo na ně příliš šahat, aby náhodou neukrajovalo developerům. Vlastně celá ta změna územního plánu, ten jakoby brownfield plus ty okolní projekty, má být dohromady asi 11 000 bytů. Když se podíváte, tak veřejné náklady na ty školy byly spočteny městem asi na 4 miliardy, což jsou jenom dvě školy, nějaké školky, tramvajová trať. Rozhodně to není všechno, co by v té čtvrti měly být. Nejsou to žádné pořádné parky, chybí tam prostě polikliniky, další zdravotní, sociální, volnočasová vybavenost. To v těch penězích vlastně vůbec není, je tam jenom to nejzákladnější. A ty příspěvky podle té nové metodiky slavné, tak vychází na 1,5 miliardy vlastně ze všech těch jakoby projektů i těch okolních. My jsme napočítali zisk těch developerů z toho prodeje bytu, jaký by byl v současných cenách a pohyboval jejich čistý zisk by se pohyboval někde v řádu 30 až 40 miliard. Je to počítáno někdy v tom roce 2021-2022. My jsme říkali městu, že se má říct víc, že ta 1,5 miliarda od developerů je málo. A ukazovali jsme jim to na příkladu, že kdyby město ty požadavky zdvojnásobilo a chtělo 3 miliardy, takže by se to navýšilo jako o 100%, tak oni nám oponovali, to my přece nemůžeme, teď by se to promítlo do ceny bytů. Já si myslím, že by se tam nepromítlo, protože prostě developer, to jestli tam někde se mu to zdraží o 2000 korun za metr čtvereční, tak je to vlastně v celku jedno. On prostě prodá ty byty na tom trhu za kolik umí a jestli prostě z toho dal nebo nedal 2000 městu, je úplně jedno. A i kdyby se to náhodou promítlo, tak vlastně přepočteno na ten počet jakoby bytů a na ty kapacity toho území, tak to vycházelo asi 2,5 tisíce korun za metr čtvereční. Takže kdyby město si řeklo o dvojnásobek, místo miliarda o půl, 3 miliardy, tak by to na metr čtvereční bytu znamenalo asi 2000 a to, jak byl v roce 2021-2022 rozjetý trh, tak takhle se měnily ceny během 3 měsíců. Takže ve výsledku by to neznamenalo vlastně pro ty ceny těch bytů vůbec nic. Tady máme vysvětlení toho, proč je tak drahý bydlení. Když se podíváte do žebříčku nejbohatších Čechů, tak tam najdete většinu velkých developerů. Ty, který tam nenajdete, tak jenom proto, že mají jinou vlastnickou strukturu a není tam prostě jeden majoritní vlastník. Takže kdo může za to, že máme tak drahé bydlení? Tyhle pánové. A tím dokazuji, že vlastně ten příspěvek o veřejných zájmech a územním plánování sem na tu konferenci patří, protože už jenom to jaké je tam zastoupení vlastně těch lidí, kteří spolu ty věci řeší a až když je to vyřešeno, tak se to pustí na veřejnost, tak to prostě jasně dokládá. My jsme teď nově vydali analýzu pražské bytové krize, je k dispozici volně ke stažení na našem webu, mám ji tady i fyzicky. Několik kusů můžu vám s radostí věnovat a je k dispozici u nás v Arnice v tištěné verzi. Jenom úplné shrnutí na závěr, tak realitní sektor vytváří 60% světového bohatství. Jo, točí se v tom opravdu obrovský peníze, takže ten tlak je tam pak na nějaká případná rozhodnutí někde na státní nebo magistrátní nebo jiné úrovni je obrovský. Aktuálně jsme v něčem nejlepší, jsme první v nedostupnosti bydlení v Praze. Potřebujeme 25 čistých ročních příjmů, když byste neutráceli vůbec za nich a ještě měli průměrný plat, tak na nákup průměrně velkého bytu pro rodinu, nějakých 70 metrů čtverečních.
argumentům, že bytovou krizi vyřeší, že se bude víc stavět, tak přesně tady v té naší analýze naleznete, že to tak vůbec není. Staví se zhruba stejně jako před 5 nebo 10 lety a přitom za posledních 10 let se ceny bytů v Praze zdvojnásobily. Za posledních 5 let je to nárůst o 50%, nájemní bydlení o 30% za pouhých 5 let posledních. A když si vezmeme reálné mzdy, tak ty přepočteno na vlastně tu kupní sílu, kterou máte, tak ty o 15% klesly. To, co se může stavět, rozhodují hlavně zastupitelé nebo rada, jde o to, jaké schválí podmínky pro developery. Tady jako ukázka smlouva s Pentou, která byla sepsána přes víkend u jednoho z politiků na chatě. Jo? Asi ty podmínky, které tam jsou, nebudou dostatečné. Kdyby tam nebylo 40% bydlení, ale třeba 40% dostupného bydlení, dle definice, byla by tam urbanistická soutěž, ale otevřená, což je poměrně zásadní rozdíl oproti tomu, co proběhlo. A nebylo tam 15 milionů na náměstí, ale nějaká mnohem výraznější částka na veřejné prostory, tak by to bylo třeba řešení. Já pro teď už budu končit, ale třeba v nějaké debatě se můžeme víc bavit třeba o těch možnostech řešení jako bytové krize, protože ono je to samozřejmě mnohem složitější, není to jakoby jedna jednoduchá věc na jedné úrovni, záleží na tom, jaké podmínky nastaví město, jaké podmínky nastaví stát a na spoustě dalších věcí. A tady, když byste mě chtěli kontaktovat nebo vás zajímalo něco dalšího, tak kontakty.